Takže první přípravný zápas máme za sebou, 3-5 s Kladnem. Tak to vidí Franta Peřina, náš trenér. Tak já myslím, že jsme měli dva rozdílné poločasy. Ten první poločas nás Kladno přehrálo hlavně pohybem, aktivitou, kterou na jeden dotek. My jsme vůbec nestačili, neměli jsme odražený balon, stačili jsme vůbec reagovat na ty rychlý běhy útěku soupeře a musím to vlastně bránou, jsme byli strašně laxní, neúrazný a zaplatili jsme to 4 golama, takže to byl ostudný první poločas a druhý polom se to potom trošku zlepšilo. Myslím, že jsme zase my byli víc na balonu, víc jsme hráli, dali jsme nějaké branky, ale samozřejmě, že asi máme hodně o čem promluvit, protože byť je to příprava, tak o tom přistupovat nemůžeme. A není to o tom, že by hráči byli unavený nebo něco, ale prostě ten přistupný poločas byl opravdu hodně špatný. Já myslím, že to asi stačí pro dnešek a budeme se těšit, příště to bude třeba něco lepší, včetně toho přístupu.